Řidiče projíždějící Hlučínem a také tamní obyvatele čeká oprava velice frekventovaného průtahu města. Půjde o zhruba 3měsíční rekonstrukci silnice 1/56. Podle ředitelství silnic a dálnic, které opravu iniciovalo a je zadavatelem, touto cestou projíždí denně přes 13 000 aut všech kategorií. Cílem plánované opravy je především odstranění provozních škod mezi kilometry 20 až 22,5, kde nezávislá diagnostika potvrdila vady jako výtluky, hloubkovou korozi, vysprávky i trhliny, ohrožující už plynulost a bezpečnost silničního provozu. Uvedení povrchu do prvotřídního stavu vyjde na 32 milionů korun a tuto nejnižší nabídku podala společnost Štrabák, vybraná v soutěži s celkem 9 stavebních firem. Jde o opravu v délce téměř 2,5 kilometru. Během stavebních prací bude vjezd do Hlučína omezen pro vozidla s hmotností nad 7,5 tuny. Omezení neplatí pro dopravní obsluhu. Dopravní opatření během oprav či staveb neorganizuje ředitelství silnic a dálnic. Změny v provozu vždy připravuje zhotovitel ve spolupráci s odborníky a dotčenými orgány a samozřejmě i s dopravní policií. V případě Hlučína jsou práce rozděleny celkem do 4 etap a úvodní fáze se neobejde bez úplné uzavírky silnice první třídy číslo 56. Zákaz vjezdu urychlí práce neboli zkrátí časové nároky celé stavby. Objízdné trasy povedou po komunikacích nižší třídy, tranzit projede po silnici první třídy číslo 11. Druhá etapa bude probíhat v jednosměrném režimu z Opavy do Ostravy, třetí v opačném směru. Poslední etapa bude rozdělena do dvou fází. V té poslední bude silnice zcela uzavřena. Dejte v místě pozor, pokud budete projíždět.